Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie v rovině, digitální učební materiál TU22. Obecná rovnice přímky. Normálový vektor N je kolmý vektor ke směrovému vektoru U. Pokud má normálový vektor N souřadnice AB, pak směrový vektor má souřadnice B minus A nebo minus BA. Tedy směrový vektor dostaneme tak, že souřadnice normálového vektoru prohodíme a u jedné z nich změníme znaménko. Obecná rovnice má tvar AX plus BY plus C rovná se nule, kde A a B jsou souřadnice normálového vektoru. Příklad 1. Napište obecnou rovnici přímky AB, je-li A 5 minus 4 a B minus 3, 2. Nejdříve určíme směrový vektor U, B minus A, což je po souřadnicích minus 3, minus 5 a 2 minus minus 4, tedy minus 8, 6. Ze směrového vektoru určíme normálový vektor prohozením souřadnic směrového vektoru, tedy 6 minus 8, a změnou znaménka u jedné souřadnice, například 6, 8. Pak můžeme psát obecnou rovnici AX plus BY plus C se rovná 0, 6X plus 8Y plus C se rovná 0. C určíme pomocí bodu, který leží na dané přímce, například bod A 5 minus 4, a pak dostaneme 6 krát 5 plus 8 krát minus 4 plus C se rovná 0, a odtud vypočítáme C se rovná 2. Dosazením za C dostaneme obecnou rovnici 6x plus 8y plus 2 se rovná 0. Příklad 2. Napište obecnou rovnici přímky, která prochází bodem A minus 3, 7 a je kolmá k vektoru U minus 5, 2. Normálový vektor hledané přímky je shodný se směrovým vektorem U minus 5, 2. Obecná rovnice pak má tvar AX plus BY plus C se rovná 0, minus 5X plus 2Y plus C se rovná 0. A C opět určíme zadaním bodu, který na přímce leží. Pro bod A minus 3, 7 platí minus 5 krát minus 3 plus 2 krát 7 plus C se rovná 0. Odtud C rovná se minus 29 a obecná rovnice má tvar minus 5x plus 2y minus 29 rovná se 0 a ještě vynásobíme minus jedničkou a máme 5x minus 2y plus 29 rovná se 0. Příklad 3. Rozhodněte, které z bodů A 4 minus 5 a B minus 3, 6 leží na přímce P 3x plus 2y minus 2 rovná se 0. Řešení je jednoduché. Oba body postupně dosadíme do rovnice přímky a ověříme rovnost rovnice. Bod A 4 minus 5, 3 krát 4 plus 2 krát minus 5 minus 2 rovná se 0. Po výpočtu vidíme, že vyjde 0 rovná se 0. Rovnost je ověřena, bod A na přímce leží. Obdobně bod B minus 3, 6.
3 krát minus 3 plus 2 krát 6 minus 2 rovná se 0. A úpravou dostaneme 1 rovná se 0, což není pravda, bod B na přímce neleží. Příklad 4. Napište obecnou rovnici přímky, která má parametrické vyjádření x rovná se minus 1 minus 2t, y rovná se 4 plus 3t. Ukážeme si dvě řešení. V prvním řešení vyloučíme parametr t. V první rovnici vynásobíme třemi a máme 3x rovná se minus 3 minus 6t. Druhou rovnici vynásobíme dvěma a máme 2y rovná se 8 plus 6t. Sečtením obou rovnic dostaneme 3x plus 2y minus 5 rovná se 0, což je obecná rovnice. Ve druhém řešení určíme ze směrového vektoru normálový vektor a využijeme jeden bod. Směrový vektor má souřadnice minus 2, 3, normálový 3, 2. Bod A pak má souřadnice minus 1, 4. Obecná rovnice má tvar 3x plus 2y plus c rovná se 0. Dosadíme bod A, 3 krát minus 1 plus 2 krát 4 plus c rovná se 0. Odtud c rovná se minus 5. Obecná rovnice má stejný tvar 3x plus 2y minus 5 rovná se 0. Dvě přímky zadané obecnou rovnici jsou rovnoběžné, je-li jeden normálový vektor násobkem druhého normálového vektoru. Je-li jedna obecná rovnice násobkem druhé, pak jsou přímky totožné. Příklad 5. Určete vzájemnou polohu přímek P a Q. U různoběžných přímek určete také jejich průsečík. Za A 4x minus 6y minus 8 rovná se 0, minus 6x plus 9y plus 12 rovná se 0. Ověříme nejdříve rovnoběžnost, tedy zda jeden normálový vektor je násobkem druhého, což zapíšeme 4 minus 6 rovná se k krát minus 6, 9. Rozepíšeme po souřadnicích a vidíme, že pro obě souřadnice vyjde k se rovná minus 2 třetiny a přímky jsou rovnoběžné. Pro totožnost ověříme, zda jsou stejným násobkem i koeficienty C. Vidíme, že K je opět minus 2 třetiny. Přímky jsou totožné. Za B. Rovnice se liší od zadání A jen koeficienty C, takže přímky jsou rovnoběžné. Pro C vyšel násobek K rovná se minus 1 polovina. Přímky nejsou totožné. Za C. 2x minus 3y plus 5 rovná se 0. 3x minus 4y plus 2 rovná se 0. Ověříme rovnoběžnost, tedy násobek normálového vektoru. Rozepíšeme po souřadnicích a vidíme, že k je 2 třetiny a 3 čtvrtiny. Přímky nejsou rovnoběžné a jsou různoběžné. Určíme jejich průsečík, to znamená, vyřešíme soustavu těchto dvou rovnic. První rovnici 2x minus 3y plus 5 rovná se 0 vynásobíme 3. Druhou rovnici 3x minus 4y plus 2 rovná se 0 minus 2. Dostáváme
6x minus 9y plus 15 rovná se 0 a minus 6x plus 8y minus 4 rovná se 0. Odtud y rovná se 11. Dosazením za y do první rovnice určíme x, které je rovno 14. Průsečík má v souřadnice 14, 11. Na závěr pár příkladů na procvičení. Jejich výsledky a použité zdroje.